Překrásná obec Pavlov, jejíž břehy omývá Novomlýnská nádrž, využívaná především jachtaři z celé České republiky. Je součástí kaskádové soustavy přehradních nádrží Nové Mlýny, která kromě primárního účelu, zamezení záplavám, slouží i k rekreaci či rybolovu. Dominantou krajiny je Děvín, nejvyšší vrchol Pálavy. I přes některak ohromující výšku 549 metrů nad mořem vystupuje monumentálně nad okolní nížinu. Na obec samotnou schlíží římskokatolický kostel svaté Barbory, který je chráněn jako kulturní památka České republiky. Ostatně od roku 1995 je chráněna celá obec jako vesnická památková rezervace díky souboru staveb s barokními štíty, stoupajícími k protáhlé návsi či renesančními vinařskými domy s jádrem z 16. století. Obec Pavlov, ležící zhruba 9 km severně od Mikulova, mimo jiné proslavila i archeologie. Díky bohatství nálezů dokonce nese kultura lovců mamutů z mladší doby kamenné název Pavlovien. Teď se ale přeneseme do 13. století, kdy se datuje první zmínka o gotickém hradu Děvičky, jehož zřícení nazdobí nejvyšší pavlovský vrch. Zhruba 550 obyvatel se krom krás obce může těšit i dostatečné občanské vybavenosti a turisté pak rozsáhlé sítě ubytovacích zařízení, restaurací a 3-kilometrové naučné stezky pavlovské vinice a sklepy. Právě v tomto jedinečném kraji snoubícím historické poklady a škálu přírodních památek s unikátní mozaikou fauny a flóry vznikl projekt U Venuše. Multifunkční areál, vybudovaný na historických sklepích z 18. století, z dílny čím dál tím věhlasnější architektonické kanceláře Burian a Křivinka. Ti se při vytváření koncepce nárožní stavby řídili původní urbanistickou strukturou. Na pohled tříčlenná budova ale tvoří kompaktní celek, jež při moderní interpretaci vychází z místní stavební typologie. Soudobý objekt je v rovnocenném dialogu s historickou zástavbou. Tato zdařilá realizace se pak dočkala i uznání v podobě nominace na cenu klubu za Starou Prahu. Srdcem budovy je Pálavská galerie vín. Hned u vstupu nás uvítá vinný bar, jehož interiér je též z dílny zmiňovaného ateliéru Burian a Křivinka. I zde se prosazuje jejich koncept. Sazení novodobého vizuálu do smyslem tak zvyklostního místa umocňují použitím kombinace právě tradičních i moderních materiálů. Vznikl tak prostor pro příjemné posezení jak v kolektivu, nebo k práci či relaxaci u knihy. Stěny vinného baru pak současně poskytují plochu pro výstavy obrazů a fotografií. Beton, zde dominantní materiál, stráží plně vybavený bar, jehož pult je stejně jako mohutný degustační stůl z dubového dřeva. Kvalitní doutník jistě potěší, ale hlavním artiklem jsou tu pochopitelně lahodná vína, které zde můžete nakoupit za cenu jako od vinařů. Na ty se zaměřuje samotná galerie vín, situovaná v historickém sklepu, plynule navazujícím na tento příjemný bar. Hned od vchodu upoutá Venuše, dílo akademického sochaře Arnolda Bartunka. Tvůrci projektu chtěli vytvořit prostor, kam budou moci lidé zavítat kdykoliv v roce a ochutnat tam špičková vína z pálavské oblasti. Řekla bych, že se jim to rozhodně podařilo. Rozmanitá sbírka 60 vzorků reprezentativních odrůd, doplněná o několik sladkých vín, které vám otevře a podá místní someliér. O výběr se postarala degustační komise. Podmínkou byl původ v jedné z 57 viničních tratí, procházejících 7 pálavskými obcemi. Vzorky jsou vystaveny v pořadí vesnic, které reprezentují. Můžete tak putovat po Pálavě, aniž byste opustili tento mimořádný objekt. To, co nás ale zajímá nejvíce, najdeme v prvním nadzemním patře. Apartmán číslo 5, vybavený moderní koupelnou se sprchovým koutem, která vás uvítá hned u vchodu. Tento přes 40 metrů velký prosvětlený apartmán s venkovním posezením nabízí jedinečnou příležitost nejen k trvalému či rekreačnímu bydlení, ale i skvělou investiční možnost. I zde totiž funguje ve světě již osvědčený princip, kdy si majitel zabukuje termíny pro osobní užití a zbylé přenechá k dispozici pro pronájem, který zajistí recepce hotelu Pavlov. Kdo by si nechtěl užívat krás Pálavy z pohodlí domova? Třeba posezením na 45 metrů velké zahradě s výhledem na Děvín. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.